Od nepaměti se plavili po našich řekách šífaři s náklady zboží. Posledních 60 let brázdí vody Labe a Vltavy na vnitrostátních i zahraničních trasách lodě jediného podniku, je jím československá plavba Labsko-Oderská. DQX 94, 94, tady 11, příjem. DQX 94, Jeseníky, slyší, příjem. No, nazdar Slávku, prosím tě, tak je tam kukuřice 888 tun pro Děčín. No, mám. Dál je tam 294 tun kakaové boby pro Děčín. Ano. Dál 298 tun kmeny pro Děčín. Ano, mám. Další. 564 tun sojový šrot pro Děčín. Ano, mám. Doprava po vodě je nejen romantická, ale i ekonomická. Spotřebou nafty na 1000 tunokilometrů je bez pochyby nejlevnější. Uvědomíme-li si, že do jediného člunu se vejdou téměř dva vlaky uhlí, je zřejmé, jakou službu prokazují dnešní plavci přetíženým silnicím a železnicím. Každým dnem a po celý rok proudí oběma směry hraničním přechodem ve Hřensku lodě s náklady počítanými do 100 tisíců tun. Zboží se nakládá, vykládá a překládá ve zvláštních přístavech v Děčíně, Ústí nad Labem, Mělníku, v Praze a v Kolíně. Každým dnem se v Lovosicích naloží a ve Chvaliticích vyloží 15 lodí. Ročně 4 miliony tun energetického uhlí pro Chvalitickou elektrárnu. Ve dne v noci, v létě, v zimě se plaví po 150-kilometrové trase desítky tlačných soulodí tam a zpět. Před 60 lety se po vodě přepravilo 300 tisíc tun zboží. Před 7 lety to bylo 10x víc, loňského roku 27x víc. 8 milionů tun nákladu doplulo díky chlapské práci plavců bezpečně do místa určení.
A nebuď labuď. Vstávej, má milá, už je den bílý. Vstávej, má milá, už je den bílý. Šífaři už maj, šíf na ložení. Šífaři už maj, šíf na ložení. Pojďte se podívat, jak bydlíme. Tady na té chodbě, vidíte, jsou čtyři kajuty, každý člen posádky má jednu, kajuty jsou poměrně slušně zařízený. Nechá se líst téměř až elegantně kajuta kapitána. To je náš společný prostor, kde se shromažďujeme po práci nebo u jídla, jídelna. My máme i televizní přístroj, rádio, můžeme krátit dlouhý chvíle. A tady je sociální zařízení, koupelna, sprcha, sušárna. Automatická pračka, což je království našeho strojníka, který velice rád pere. To je tady zase království našeho kormidelníka, který vášnivě rád vaří a dobře. A nyní jsme v kormidelně, která je vlastně řídícím centrem lodí nebo soulodí, pokud máme těch tlačných van před sebou několik. To, co tady všechno vidíte, slouží k tomu ovládání lodi. Kormidelní páka, která přidává pomocí elektrických impulzů signály hydraulickému zařízení. Tady ty páky slouží k ovládání pravého a levého stroje, před vzad mění počtu obrátek a ovládá se odsud prakticky vše. No dobrý, stroje jsou připraveny. A tak plují plavci po našich řekách dál. Přejeme jim i letošnímu jubilantovi československé plavbě Labsko-Oderské další úspěšná léta, dobrou vodu a bezpečnou plavbu. My pluli dál v zelené lesy, kde vlnka s vlnkou